Vážení přátelé, milí sportovci, pěkně vás zdravím do Brna a je mi líto, že na evropských sportovních hrách nemohu být s vámi. Jsem velmi rád, že konečně můžeme sportovat. Můžeme rozvíjet svoji pevnou vůli, můžeme navzájem soutěžit, můžeme se poznávat. Samozřejmě při sportu všichni nemohou být první, ale jsem přesvědčen, že při vašich hrách všichni mohou vyhrát. Já ty vaše hry vlastně beru jako symbol toho, že jsme překonali koronavirovou krizi a opět můžeme sportovat, můžeme se bavit. Přeji vám krásné sportovní zážitky. Mějte se v Brně pěkně.